Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů, je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Subscribe. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace pokračovat ve vytváření dalších videí. Moc vám všem děkuji. Dvojčata ze světa na hranicích Arvinu 4 se níž skláněla za závojem prachu a kouře. Vzduch byl suchý, plný kovových vloček a ostré vůně starých motorů. Opravárenské letiště se rozkládalo na pokraji popraskané náhorní plošiny, obklopené napůl zasypanými součástmi hvězdných lodí a zapomenutými stroji. Ely Warren si otřel pot z čela a opřel se o rezavý přepravní kontejner, sledujíc další den blednoucí do zlata. Půlku života strávil na tomto místě opravami lodí, do kterých se nikdo jiný nechtěl pustit. Nebyl bohatý, ale to, co dělal, uměl. Mimozemšťané, kteří stanicí projížděli, věděli, že pokud je něco rozbité a beznadějné, člověk s masnotou na rukou to dokáže znovu rozlétat. Ely měl suchý smysl pro humor, který lidi buď rozesmál, nebo přiměl k zavrtění hlavou. Nic nebral příliš vážně. Ne po všem, co během války na hranicích viděl. Byl to jen muž, který si krátí čas v nejzapadlejším koutě známého vesmíru. Toho odpoledne se přes letiště přehnal stín. Ely vzhlédl a uviděl stříbrno-bílou loď, která přilétala nakřivo a hořela. Její pravé křídlo jiskřilo jako umírající prskavka. Vyrazil na velitelskou palubu a aktivoval nouzové přistávací plochy. Loď dopadla tvrdě, škrtala o palubu a sypala kouř. Ely popadl svou brašnu a běžel k dokovací zóně. Když poklop zasyčel a otevřel se, vystoupila mimozemská žena. Byla vysoká, půvabná a oblečená v brnění, které se slabě lesklo jako živoucí šupina. Její oči byly jasně stříbrné a vlasy měly odstín mezi modrou a šedou. Vypadala hrdě, i když jí pravá paže krvácela od řezné rány. Ely se zastavil pár kroků od ní a řekl: Máte štěstí, že jste cestou nevybuchla. Na okamžik se na něj zadívala, jako by nečekala, že první promluví člověk. Pak pomalu přikývla. Moje plavidlo bylo napadeno, potřebuji opravy. Platba není problém. Její hlas zněl s podivným přízvukem, jemný a formální. Ely pokrčil rameny. Platba není můj problém, paní. Můj problém je udržet tu hromadu pohromadě. Začal pracovat, aniž by čekal na povolení. Sledovala ho s zvědavým pohledem, zjevně nezvyklá být ignorována. Zalezl pod prasklý trup a mumlal si o levných mimozemských slitinách a špatné údržbě. Naklonila hlavu a sledovala, jak se pohybuje s obratností a rychlostí. Po chvíli řekla: Pracujete bez strachu. Většina by se před velarí šlechtičnou sklonila. Ely se vykutálel z podlodi a posadil se s úsměvem. Myslíte, že jste jedni z těch nubl lidí z Dominionu? Asi bych měl klečet, nebo něco takového. Zamrkala, nejistá, jak to vzít. Bylo by to vhodné. No, řekl Ely a otřel si ruce o hadr. Já nejsem vhodný, jen umím s nářadím. Něco v jeho ležérním tónu jí zjevně znepokojilo, ale nedala najevo hněv. Místo toho obešla loď a pozorovala ho. Opravil jste reaktorový rozvod za minuty. Naši inženýři na to potřebují hodiny. To je proto, že to přes příliš promýšlíte, řekl. Někdy stačí kladivo a pevná ruka. Ely strávil hodiny opravováním lodi. Slunce zapadlo za letištěm a slabé modré světlo se rozsvítilo na popraskané poušti. Když se konečně otáhl, motory lodi opět hladce bzučely. S uspokojením vydechl a podíval se na ni. Je to jako nové. Snažte se už nelétat válečnými zónami. Naklonila hlavu. Jste sebevědomý, usmál se. Sebevědomí mě udržuje naživu. Žena se na něj dlouho dívala. Pak řekla: Kolik vám dlužím? Mávl rukou. Zapomeňte na to. Vypadáte, že jste měli těžký den. Hlavně se v pořádku dostaňte domů. Lehce se zamračila, jako by nerozuměla takové štědrosti. V jejím světě nic nebylo zadarmo. Ale Ely nemyslel na politiku, šlechtu ani mezihvězdnou etiketu. Jen byl sám sebou. Když si balil nářadí, podíval se na ni, jak tam stojí pod bledým světlem, půvabná a vážná. Bezmyšlenkovitě se s úsměvem řekl: Stala byste se roztomilou manželkou, víte, zdvořilá, půvabná, nestěžujete si na mou hudbu. Byl to vtip. Jednoduchý, neškodný vtip, jaké vždycky dělal, když práce zpomalila, ale vzduch se změnil v okamžiku, kdy slova opustila jeho ústa. Mimozemská žena stuhla. Její stříbrné oči se mírně rozšířily a světlo kolem jejího brnění pohaslo. Ely zamrkal. Hej, uvolněte se, dělám si srandu, přistoupila blíž. Řekla jste slova spojení. Zamračil se. Cože? V jazyce lidí to znamená přísahu, prohlášení. Její hlas byl najednou nízký a klidný, jako by recitovala něco posvátného. Pokud přijmu, pouto se stane zákonem. Nervózně se zasmál. Paní, myslím, že si to vykládáte špatně. Přijímám, zašeptala.
Slova se ozvěnou vznášela ve vzduchu, slabě zářící symboly blikaly kolem jejího zápěstí, než pohasla. Eli udělal krok zpět, nejistý, zda je to trik nebo kulturní zvyklost. Počkejte, řekl, to není. Nechtěl jsem, ale ona teď vypadala naprosto klidně. Pak jsme spojeni. Než mohl Eli odpovědět, ozvaly se po celém letišti alarmy. Loď se stoupila z mraků, tmavá, elegantní a označená černým erbem císařského řádu. Klidný výraz ženy poprvé povolil. Popadla ho za ruku. Našli mě. Kdo vás našel? Zeptal se Eli, ale neodpověděla. Císařští vojáci přistáli s hlasitými mechanickými kroky, jejich brnění bylo těžké a tváře skryté za zrcadlovými helmami. Vůdčí voják promluvil plochým hlasem. Kajren ze stříbrného erbu je vám nařízeno se vzdát podle císařského výnosu. Vaše plavidlo je zabaveno. Vaše hodnost je odebrána. Karen se napřímila, ale její oči zabloudily k Eliemu. Viděl v nich něco jako strach. Skutečný hluboký strach. Pak promluvila hlasitě a ukázala na něj. Jsem vázána k tomuto člověku manželskou přísahou. Podle mezidruhového paktu se nesmíte vměšovat. Blí. Vojáci se zarazili. Jeden z nich něco zamumlal statickým hlasem. Vůdce zaváhal. Každý věděl, že lidé jsou nepředvídatelní, nebezpeční i bez zbraní. Jejich zákony a zvyky byly matoucí a jejich smysl pro věrnost se často obrátil v násilí, když byli napadeni. Eli si uvědomil, co dělá. Používala jeho vtip jako ochranu. Chtěl křičet, ale pak viděl, jak vojáci zvedají pušky. Dobře, zamumlal. Hrajme to. Krok vpřed, snažil se vypadat statečněji, než se cítil. Jo, řekl a skřížil ruce. Slyšeli jste ji? Je se mnou moje žena. Vojáci opět stuhli. Nikdo nechtěl riskovat porušení diplomatického práva. Nakonec vůdce sklonil zbraň. To nic nemění, řekl. Nahlásíme to velení. Skupina se stáhla a vrátila se ke své lodi. V okamžiku, kdy vzlétli, se Eli otočil ke Karen. Co to sakra bylo? Vypadala vyčerpaně. Zachránila jste mi život. Nechtěl jsem nikoho zachraňovat. Dělal jsem si srandu. Sklopila pohled. Váš vtip se v mé kultuře stal slibem. Teď ho nemohu porušit. Promnul si obličej. Říkáte mi, že jsem si právě náhodou vzal mimozemskou uprchlici? Jednoduše přikývla. Ano. Chtěl se znovu zasmát, ale zvuk vyšel jako povzdech. Noční vítr se prohnal letištěm a rozptyloval prach a staré papíry. Někde daleko nahoře další lodě pátraly. Eli se podíval na zářící stopu na obloze, kterou zanechala císařská loď, a uvědomil si, že se vrátí. Mohl ji vydat, umýt si ruce od celé věci. Ale pak se na ní podíval unavenou, hrdou a podivně mu už důvěřující. Nebyla to jen nějaká cizí žena. Svěřila mu svůj život. Vydechl. Dobře, jestli to děláme, uděláme to pořádně. Vypadneme odsud, než se vaši přátelé vrátí. Kareniny rty se skroutily do něčeho, co mohlo být její první skutečný úsměv. Ano, manželi. Nenazývej mě tak. Zasténal a popadl svou brašnu. Spěchali k její lodi. Motory zařvaly, nově opravené a připravené. Poušť se pod nimi zmenšovala, jak loď stoupala ke hvězdám. Eli seděl na sedadle prvního důstojníka, ruce sevřené na ovládacím panelu, pozoroval nekonečnou tmu před sebou. Nemohl uvěřit tomu, co se právě stalo. Před několika hodinami opravoval rozbitý šrot za pár kreditů. Teď letěl vedle mimozemské šlechtičky, která tvrdila, že je jeho ženou, pronásledován vojáky z říše, které sotva rozuměl. Letmo na ní pohlédl, stále klidnou u ovládání. Tak co teď? Otočila se k němu a tiše řekla. Teď spolu přežijeme. Venku se hvězdy hranic stáhly jako studené diamanty, čekající na další kapitolu příběhu, který si ani jeden z nich neplánoval. Příběh zrozený z jednoho lehkomyslného lidského vtipu, který navždy změnil jejich životy. Hvězdy se míhaly kolem okna, jak se malá loď řítila hlubokým vesmírem. Eli seděl na sedadle prvního důstojníka a stále se snažil všechno pochopit. Většinu života strávil obklopen motory, nářadím a prachem, ne královskými uprchlíky a zářícími mimozemskými válečníky. Loď tiše bzučela díky jeho opravám, ale ticho uvnitř působilo tíživě. Žena vedle něj, Karen ze stříbrného erbu, se soustředila na navigační ovládání, její stříbrné oči nečitelný. Dlouho se ani jeden z nich neozval. Eli konečně prolomil ticho. Řekneš mi, kdo ti vojáci byli? Nebo budeme dál předstírat, že jsem skoro nezemřel kvůli špatnému vtipu? Karen se neotočila. Jsou z císařského řádu Velarijské dominion, slouží trůnu. Myslel jsem, že jsi toho součástí. Byla jsem, její hlas zjemněl, dokud jsem odmítla následovat rozkazy, které by zničily kolonii mírumilovných osadníků. Řád to nazval zradou. Poslali lovce. Eli se opřel. Takže, odhaduji, nejsi jen nějaká pilotka. Byla jsem, řekla,
Vyslancem, šlechtična, zaváhala. Pak tiše dodala. Potenciální dědička linie stříbrného erbu. Eli si pod nosem hvízdnul. Skvělé. Takže jsem si nevzal jenom mimozemšťanku. Vzal jsem si mimozemskou princeznu. Pak se na něj podívala, klidná a vážná. Podle zákonů mého lidu ano, povzdechl si. To je prostě dokonalé. Karen navedla loď do mlhoviny a skryla se mezi zářícími mraky. Plyn narušoval skenery a dával jim čas. Eli vstal a přešel do zadní části kabiny, kde blikala servisní deska. Začal kontrolovat napájecí spoje, ne proto, že by potřebovali opravu, ale protože mu to pomáhalo myslet. Když pracoval, Karen ho tiše sledovala. Člověk se pohyboval s obratnou zručností. Pevné ruce, bystré oči, žádné zaváhání. Bylo něco v tom, jak zacházel se strojem. Ne jako s nástrojem, ale téměř jako s živou bytostí. Jeho druh byl zvláštní. Brutální ve své historii, nepředvídatelný ve svém humoru, ale nekonečně vynalézavý. Eli zachytil její pohled. Zase se díváš, odvrátila pohled. Riskoval jste život, abyste mě ochránil. To bylo nečekané, pokrčil rameny. Moc jsem neměl na výběr, jakmile jste ze mě udělal svého manžela. Udělala jsem to, abychom nás oba zachránila. Císařský řád respektuje pouto. Zabili by i vás, kdybych to popřela. Štěstí pro mě. Lehce se usmál. Myslím, že to z nás dělá partnery. Její oči zjemnily, i když její výraz zůstal formální. Partneři. Zopakovala tiše, jako by testovala slovo. Další hodiny strávili skenováním bezpečných světů. Většina přístavů odmítala vstup uprchlíkům. Vliv Dominion sahal daleko. Eli našel starou nákladní trasu označenou zapomenutými lidskými koloniemi. Tady můžeme natankovat, řekl a ukázal na skalnatý měsíc na okraji zmapovaného prostoru. Je to mimo dosah vašeho impéria. Karin souhlasila a přistáli na pustém povrchu. Místo bylo napůl zříceniny a napůl prach, ale byly tam stopy starého lidského života. Opuštěné přístřešky, zrezivělé solární panely, suchá studna. Eli kráčel v tichu, cítil zvláštní útěchu. Lidské pozůstatky byly rozesety po hvězdách jako otisky prstů. Karin ho nasledovala a skenovala obzor. Vaši lidé stavěli daleko od domova, řekla tiše. Vždycky se vrhali do nebezpečí. Jo, odpověděl a klekl si, aby opravil relé napájení. Nikdy jsme neměli rádi setrvávání na jednom místě. Myslím, že jsme příliš tvrdohlaví, naklonila hlavu. Na Velaru se učíme, že lidé jsou bezohlední. Ale také se o vás mluví jako o přeživších. Přizpůsobíte se všemu. I teď se smějete tváří v tvoj. Vzduchem se nesl tichý, jemný hukot, který se odrážel od skal. Pocit, jako by se srdce vrátilo do mrtvého světa. Uvnitř hlavní ubikace našli balíčky s jídlem a recyklátory vody, které stále fungovaly. Eli opravoval generátor, zatímco Kairen kalibrovala štíty své lodi. Byli zvláštní dvojicí, jeden od hlavy k patě pokrytý masnotou, druhý se slabě třpitil mimozemskou elegancí. Ale společně zase dokázali, že věci fungují. Tu noc se přes pustou rovinu prohnal chladný vítr. Eli seděl u topné spirály a zíral na hvězdy skrz rozbitý strop. Karen stála poblíž vchodu, mlčky. Podíval se na ní. Tak co, jaký je plán, princezno? Neříkej mi tak, řekla tiše. Ten život jsem nechala za sebou. Dobře, Karen, naklonil se dozadu. Budeš s nimi bojovat? Skrývat se? Založit nové impérium? Neodpověděla hned. Její hlas, když promluvila, byl tišší. Jen chci žít svobodně. Můj svět uctívá moc. Už mě unavovalo předstírat dokonalost. Zkoumal její profil při tlumeném světle. Svoboda je drahá. Jsi si jistá, že jsi připravená zaplatit? Otočila k němu své stříbrné oči. Už jsem zaplatila. Ztratila jsem všechno. Chvíli jen poslouchali vítr. Pak Eli řekl. Víš, na zemi lidé utíkají před vládami pořád. Ale pořád si najdou nové domovy. Možná to dokážeme taky. Téměř se usmála. My? No, řekl s úsměvem. Jestli mám být tvůj manžel, tak se asi budu muset držet. K jeho překvapení se Karen tiše zasmála. Poprvé od ní ten zvuk slyšel. Nebyl hlasitý. Byl křehký, skoro plachý, ale v chladném vzduchu působil hřejivě. Jejich okamžik netrval. Lodní alarm náhle zapípal. Eli vyskočil a vběhl dovnitř. Karen ho následovala, její brnění se aktivovalo slabým světlem. Na obrazovce zablikal červený symbol. Detekován dlouhý sken. Našli nás, řekl Eli. Kairenina klidná tvář se napjala. Imperátorův řád musel vystopovat podpis pohonu. Eli lehce udeřil pěstí do konzole. Stihli jsme si sotva vydechnout. Nezastaví se, řekla tiše. Pro něj jsem zrádce, zhluboka se nadechl. Pak jim nedáme šanci. Začal rychle pracovat, přesměrovával energii a matl jejich signál. Karen se přesunula ke konzole zbraní. Budu bojovat. Ještě ne,
řekl Eli. Bojováním se člověk zabije. Skrýváním se dostaneš k dalšímu boji. Během několika minut aktivoval venku starý těžební dron a poslal ho létat na oblohu. Dron vydal jasný energetický puls. Když dorazily imperiální lodě, zaměřili se na falešný signál a začali střílet. Následující exploze namalovala obzor modrým světlem. Eli a Karen využili rozptýlení k nabití lodi a vzlétli, letěli nízko nad povrchem měsíce, dokud se nestratili ve stínech nedalekých asteroidů. Když se skenery konečně vyčistili, Kan na něj pohlédla. Myslíš jako voják? Zavrtěl hlavou. Ne, vojáci poslouchají rozkazy. Já jen přežívám. Zkoumala ho dlouho v tichosti. Možná to je to, co moje lidi nikdy nepochopili na lidech. Nevyhráváte díky síle. Vyhráváte, protože se nikdy nepřestanete snažit. Eli se podíval z okna na nekonečnou tmu. Možná. Nebo možná jsme prostě příliš tvrdohlaví, abychom umřeli. O hodiny později nebezpečí pominulo. Loď zaparkovali na plovoucím kameni skrytém před senzory. Karen byla tichá, seděla naproti němu v malé kajutě. Poznal, že je unavená, ale odmítala odpočívat. Nemusíš být pořád ve střehu, řekl. Jsme prozatím v bezpečí. Vážně se na něj podívala. Vtipkuješ, opravuješ a usmíváš se. Jak můžeš zůstat klidný? Protože panika neopravuje motory, řekl prostě. Řešíš to, co je před tebou, ne to, co tě pronásleduje. Něco v jejím výrazu se zjemnilo. Jsi tak trochu podivný, zazubil se. Ještě si nepotkal dost lidí. Mírně naklonila hlavu, téměř se opět usmála. Potkala jsem jednoho. To stačilo. Eli pocítil tiché teplo v hrudi. Rychle se odvrátil, předstíral, že kontroluje odečty energie lodi. Venku se shluk hvězd třpitil jako studený oheň. A poprvé od začátku tohoto šílenství se necítil úplně sám. Seděli tam dlouho v tichosti, dva uprchlíci plující mezi světy. Mimozemská šlechtična, která ztratila svou korunu, a lidský mechanik, který ztratil svůj klid. A nějak mezi nimi začalo růst něco křehkého a skutečného. Když Karen konečně znovu promluvila, její hlas byl tichý, téměř nejistý. Eli na Velaru. Vztah začíná slovy, ale dokazuje se činy. Dnes si riskoval sám sebe. Mohl si mě nechat, pokrčil rameny. Asi jsem špatný v opouštění lidí. Pomalu přikývla a pak tiše zopakovala slovo. Partner. Setkal se s jejím pohledem. Jo, partner. Loď dál plula prázdnou tmou, malá a sama, ale živá. Někde za nimi zuřilo impérium. Někde vpředu čekaly nové hvězdy. A někde mezi těmi dvěma, lidská bytost a mimozemšťan, spojený bezstarostným vtipem, začali psát příběh, na který žádný z jejich světů nikdy nezapomene. Malá loď se tiše proplétala šedými stíny asteroidů. Motory tiše hučely, jejich zvuk obklopen tichým napětím. Eli seděl u ovládání, ruce klidné, oči soustředěné. Karen seděla vedle něj, držení těla klidné, ale prsty se jí lehce svíraly na kolenou. Byli na útěku už dny, schovávali se ve zlomcích zapomenutého vesmíru. Paliva bylo málo, jídlo docházelo a každý ping skeneru způsobil, že jim poskočilo srdce. Když Eli konečně na senzorech dalekého dosahu našel opuštěný těžební měsíc, vydechl úlevou. Tohle by mohlo být ono, řekl. Místo je mrtvé, ale systém stále ukazuje dýchatelnou atmosféru a gravitaci v dosahu. Karen se naklonila blíž, skenovala data. Měsíc je mimo mapy Dominionu už přes století. Může sloužit jako dočasný úkryt. Dobře, řekl, protože mi došly nápady. Přistáli v mělké kráteru, zem pokrytá kovovým prachem a zmrzlými žílami rudy. Staré těžební věže stály jako kostry, jejich rozbitá světla se pohupovala ve slabém větru. Vzduch chutnal zatuchle, ale bezpečně. Poprvé po dnech Eli vystoupil z lodi a ucítil pod botami něco pevného. Protáhl si ruce, zhluboka se nadechl. Voní to jako staré železo a lítost. Cítím se jako doma. Karen ho následovala, skenovala perimetr. Její brnění se slabě třpitilo proti tmavé obloze. Žil si na místech jako tohle. Většinu svého života, řekl. Válka zanechala na hvězdách spoustu děr. Lidé se naučili žít ve štěrbinách. Pomalu přikývla. Možná proto váš druh přetrvává. Eli se slabě usmál. Přetrvává je jedno slovo. Příliš tvrdohlaví na to, abychom to vzdali, je jiné. Začali prozkoumávat základnu. Starý důl se táhl hluboko pod zemí, plný tichých tunelů a zrezivělých vrtáků. V jedné komoře našli řídící místnost, stále běžící na záložní energii. Prach se vznášel ve vzduchu jako duchové, ale když Eli otočil pár spínačů, slabě se rozsvítila světla. Tohle bude fungovat, řekl, roloval si rukávy. Dej mi pár hodin. Karen ho sledovala při práci. Nerozuměla polovině toho, co dělal, ale bylo v tom něco krásného. Opravoval s jistotou, s péčí. Jakoby dával život zpět mrtvým, otevíral panely, přepojoval obvody a nahrazoval jádra kusy z lodi.
Hukot elektřiny se pomalu opět naplnil místnost. Když se světlo stabilizovalo, Kan se přiblížila. Přinesl si světlo zpět do zapomenutého světa, usmál se. Jen další den v kanceláři. Pohybovali se společně jako přeživší, kteří budují nový domov. Eli obnovil energetickou síť a vyčistil vzduchové systémy. Karen zmapovala okolní tunely a rozmístila bezpečnostní drony ze své lodi. Pracovali v synchronizaci, jeho ruce z kovu a její z energie a grácie. Pomalu se základna stala víc než jen úkrytem. Stala se jejich. V noci seděli spolu v řídící místnosti a pozorovali hvězdy skrz popraskané sklo. Eli by mluvil o zemi, o oceánech, dešti a vůni skutečné půdy. Karen tiše poslouchala, oči vzdálené. Tvůj svět zní živě, řekla kdysi. Je, odpověděl tiše. Ale je daleko, příliš daleko, abych se tam mohl kdy vrátit. Chybí ti? Podíval se dolů. Každý den. Další ráno Eli vstal brzy a začal pracovat na komunikačním majáku. Chtěl poslat signál Galaktické radě, jediné autoritě mimo Dominium, která by jim mohla pomoci. Měl nápad. Něco, co by mohlo Karen ochránit skrze zákon, nejen štěstí. Když Karen našla ho, jak se sklání nad zařízením, jiskry tančily z jeho nářadí. Zeptala se. Co teď stavíš? Způsob, jak to zoficiálnit? Řekl. Řekla si, že tvůj lid bere životní pouto vážně. Možná to rada taky. Pokud si vyžádám azyl skrze to pouto, možná tě ochrání. Uděláš to pro mě? Podíval se nahoru, setkal se s jejími stříbrnými očima. Riskovala jsi všechno, aby se stála za svými přesvědčeními. Já zvládnu trochu papírování. Její hlas zjemněl. Jsi zvláštní muž, Eli Warrene. Jo, řekl s úsměvem. Lidé bývají. Dny plynuly. Zvykli si na rytmus přežití. Opravy, průzkumy, tiché jídla. Někdy mluvili hodiny. Někdy pracovali v tichosti, která působila klidně, nikoli napjatě. Karen se začala smát častěji, tiše a upřímně. Vyprávěla mu příběhy o svém světě. Zářící lesy, plovoucí paláce, nekonečné písně zpívané větrem přes krystalová moře. Eli by poslouchal a představoval si to všechno, snažil se to vidět jejíma očima, ale klid netrval dlouho. Jedné noci radar zařval. Více signálů se rychle blížilo z horní atmosféry. Eli běžel ke konzole. Našli nás znovu. Karen se postavila vzpřímeně, její brnění se rozhořelo světlem. Lovecké lodě Impéria. Eliho ruce létaly po ovládacích, museli vystopovat stopu energie naší lodi. Vytáhla své dvojité energetické čepele, vzduch kolem ní hučel. Pak bojujme. Eli se prudce otočil. Nebudeš bojovat sama. Otevřel starou skladovací bednu v rohu. Uvnitř ležel těžební exooblek. Masivní, zrezivělý a těžký. Vlezl do něj, stroj se s hlubokým zavrčením zapínal. Oblek nebyl stavěn pro válku, ale Eli za poslední dny provedl rychlé úpravy. Ramení kanóny, zesílené pancéřování a improvizovaný štítový systém. Připravená? Zeptal se přes klid. Kaireniny stříbrné oči slabě zářily. Vždycky. První přistávací moduly přistály venku, prach stoupal jako kouř. Vojáci se vylili ven, černé brnění se lesklo pod bledým světlem. Jejich velitel křičel rozkazy skrz statiku. Eli se zhluboka nadechl a vykročil ve svém exoobleku. Karen se přesunula vedle něj, rychlá a tichá jako čepel světla. Když vojáci začali střílet, těžební měsíc ožil chaosem. Energetické střely dopadaly na zem. Exploze otřásaly tunely a zvuk kovu se odrážel tmou. Eli zaútočil, máchl rukou exoobleku proti řadě vojáků, poslal je létat. Karen se proplétala mezi paprsky blastrů, pronikala pancířem s precizními půvabnými údery. Na každého vojáka, který se přiblížil, jiný padl jejím čepelím. Uvnitř helmy Eli zaťal zuby. Jsi si jistá, že tví lidé vědí, jak se vzdát? Oni ne, vykřikla zpět. Její hlas byl pevný i v boji. No, brzy se to naučí. Spustil těžební lasery, které upravil jako kanóny. Rudé paprsky řezaly vzduchem a tavily motory plovoucí lodi. Exploze otřásla údolím, rozptýlila vojáky. Vzduch naplnila vůně spáleného ozónu, ale bylo jich příliš mnoho. Sestupovaly další lodě a země se začala třást. Eli cítil, jak klesá úroveň energie obleku. Nemůžeme to držet věčně. Ale hrábu, řekl. Karan si přitiskla ruku k zápěstnímu zařízení a poslala kódovaný signál. Nemusíme. Satelitní relé rady nad systémem obdrželo tvou zprávu. Pomoc přijde. Eli na ní zíral skrz prach. Dokončila jsi mou vysílačku? Přikývla. Začal si něco, co stojí za dokončení. Zasmál se mezi nádechy. Ty jsi opravdu moje žena, co? Slabě se usmála. V každém ohledu, na kterém záleží. Poslední vlna vojáků postupovala, jejich velitel křičel rozkazy, aby Kairen zajali živou.
Eli přepsal bezpečnostní pojistky svého obleku a přesměroval veškerou energii do jednoho posledního tahu. Ochranný oblek vykřikl, když přetížil reaktor. Zpátky, zakřičel. Karen zaváhala, ale on se jí podíval do očí. Věř mi, odskočila, zatímco Eli praštil pěstí do země. Energetické jádro explodovalo ven v řízené rázové vlně. Výbuch vrhl zeď síly napříč údolím a vrhl vojáky a jejich lodě do chaosu. Vzduch naplnil oheň a kouř. Když se prach usadil, Eli se vyplazil z rozbitého ochranného obleku, kašlal, napůl spálený a vyčerpaný. Karen k němu přiběhla a klekla si vedle něj. Její zbroj byla prasklá, vlasy pokryté popelem, ale její oči byly divoké. Žiješ, řekla. Stěží, zamumlal. Jsi v pořádku? Teď ano, rozhlédli se po skáze. Nepřítel byl pryč, buď mrtvý, nebo prchající nad nimi. Slabé světlo se zalesklo, když se z oběžné dráhy snášela vzdálená loď. Sliminua. Curinino náramkové komunikátor zapípal. Loď rady, zašeptala. Přijali tvůj hovor. Eli se slabě usmál. Myslím, že papírování tvého manžela nakonec zabralo. Pomohla mu vstát a podpírala jeho váhu jednou paží. Jsi pošetilá, bezohledná a nemožná, řekla tiše. Ale zachránila si nás, usmál se přes bolest. To lidé dělají, společně sledují, jak loď rady přistává. Úlevou naplnilo ticho. Hvězdy nad nimi jasně zářily, nedotčené válkou. Poprvé si Karen uvědomila něco. Síla lidstva nespočívala v moci ani ve zbraních. Byla v jejich srdcích. Jejich vůle bojovat za někoho jiného, i když šance byly ztracené. A když se Eli o ní opřel a usmíval se navzdory svým zraněním, vzpomněla si na první slova, která jí řekl. Vtip, který se stal osudem, přijala ten vtip kdysi z nouze. Nyní, stojící vedle něj v troskách vítězství, ho přijala znovu z vlastní volby. Galaxie se začala měnit a první jiskra té změny vzešla od jedné lidské bytosti, která odmítla nechat ji padnout. Jemné modré světlo lodi Galaktické rady naplnilo zničené těžební údolí. Její dlouhý stříbrný trup se vznášel nad zemí, motory šeptaly. Prach se snášel v tichých vlnách a zraněné světlo dvou sluncí malovalo vše zlatavě šedě. Eli stál vedle Karen, unavený a pohmožděný, s rukama ovinutýma v hrubém obvazu, který si uvázala z části svého pláště. Kolem nich vzduch voněl spáleným kovem a ozonem. Bitva skončila. Vyslanci rady vystoupili, vysoké postavy ve světle pancířích označených symboly jednoty, propletenými 3 kruhy. Jejich vůdce, člověk klidného hlasu jménem velitel Reeves, se s odměřenýma očima podíval z Eliho na Karen. Vy jste ti, kdo poslali naléhavou petici. Eli přikývl, stále nestabilní. To jsme my, jsem Eli Warren, mechanik, občasný blázen a zjevně manžel. Reevesův pohled spočinul na Karen. A ty jsi Karen ze stříbrného hřebene. Dominium tvrdí, že jsi je zradila. Karen se narovnala navzdory své vyčerpanosti. Odmítám ničit nevinné životy. Pokud je to zrada, pak ano, jsem vina. Reeves si ji dlouze prohlížel. A pouto mezi vámi dvěma je skutečné. Eli otevřel ústa, aby odpověděl, pak zaváhal. Podíval se na Karen, která se na něj tiše dívala. Začalo to jako vtip, přiznal. Ale teď je to skutečné. Bojovali jsme, krváceli a přežili jsme spolu. Řekl bych, že to má nějakou váhu. Reeves slabě přikývl. Podle práva rady uznané životní pouto poskytuje ochranu oběma stranám. Dominium se vás nedotkne, dokud stojíte pod naší vlajkou. Karen vydechla, v její tváři se mísila úleva. Eli slabě se usmál. Myslím, že to znamená, že jsme oficiální. Netlač na pilu, řekla, i když se jí rty zakřivily v malém úsměvu. Vyslanci je vedli na palubu. Loď rady byla tichá a čistá, její stěny hučely vzdálenou energií. Lékařské drony ošetřovaly jejich zranění, zatímco důstojníci posílali zprávy přes galaktickou síť. Zpráva se rychle šířila. Lidský mechanik a velarijská šlechtična si vyžádali nejstarší mezidruhové pouto, aby vzdorovali impériu. Během několika hodin se příběh dostal do všech koutů známého prostoru. Někteří to nazvali skandálem, jiní legendou. Na lidských koloniích lidé jásali. Na mimozemských světech se začalo šeptat. Otázky, které si nikdo předtím neodvážil položit. Pokud se člověk a Velaryon mohl postavit bok po boku, možná staré rozdělení nebylo nezlomné. Eli se nestaral o politiku. Staralo se mu jen to, že jsou naživu. Ale Karen rozuměla, co tento okamžik znamená. Pro její lid bylo životní pouto posvátné, nezpochybnitelné. Její přijetí člověka přepsalo staletí práva. Když to řekla Eliovi, jen zavrtěl hlavou. Nikdy jsem nebyl dobrý v zákonech. Teď si součástí jednoho, odpověděla tiše. V následujících dnech rada shromažďovala důkazy. Vyslýchali vojáky, kteří uprchli z těžebního měsíce, zaznamenávali zkázu, kterou císařský řád způsobil, a přezkoumávali Karenino svědectví.
Pomalu se vynořoval obraz. Šlechtična, která vzdorovala tyranii, mechanik, který ji zachránil, a říše, která ztratila svou morální půdu. Eli strávil většinu času v motorovně lodi Rady, kde pomáhal posádce opravit poškozený tryskač. Nesnášel nečinnost. Posádka ho s údivem sledovala při práci. Pro ně byl nějakým hrdinou, ale pro Eliho byl jen mužem, který si zaměstnával ruce. Karen ho často chodila sledovat. Někdy mluvila málo, jen seděla poblíž, její přítomnost tichá a stálá. Jindy mluvili o zemi, o Veltaru, o podivném chodu osudu. Vy lidé nacházíte smysl v náhodách, řekla jednoho večera a sledovala jiskry tančící z jeho nářadí. Jo, řekl. To je tak trochu naše věc. Vesmír nás srazí na zem a my tomu říkáme osud. Podívala se na něj ještě chvíli. Možná osud není vždy krutý. Zprávy dorazily o několik dní později. Rada se rozhodla uspořádat veřejné slyšení k řešení konfliktu. Velarijské dominium bylo předvoláno. Eli zasténal, když to slyšel. Skvělé. Soud plný mimozemšťanů soudících, zda můj špatný smysl pro humor rozpoutal válku. Karen položila ruku na jeho paži. Ne válku, řekla. Změnu. Slyšení se konalo ve velké síni dobytých, rozsáhlé komoře obíhající neutrální svět. Zástupci 100 druhů zaplnili tribuny. Vzduch jiskřil napětím. Uprostřed stáli Eli a Karen bok po boku. Vyslanec Dominia, vysoká a chladná postava jménem Lord Varic, promluvil jako první. Tento člověk zasahoval do vnitřních záležitostí velarijského Dominia. Takzvané pouto je manipulace. Musí být vydán. Eli se naklonil ke Karen. Myslím, že nám neposílá svatební dar. Karen ignorovala poznámku, její pohled pevný na Radu. Toto pouto bylo utvořeno mou vlastní vůlí. Hledala jsem ochranu, ne v podvodu, ale v pravdě. Zákony Dominia ztratili svou čest. Nebudu jejich služebnicí, sál zahučel. Bareric něco zasyčel svým jazykem, ale než mohl pokračovat, velitel Reeves se postavil. Důkazy ukazují, že císařský řád střílel na neutrální území a pokusil se o nezákonné zajetí. Podle kodexu Rady jednali uprchlíci v sebeobraně. Navíc bylo pouto svědčeno mnoha zdroji a má plné právní uznání. V místnosti zavládlo ticho. Eli, který nikdy dlouho mlčel, si odkašlal. Podívejte, o složité politice moc nevím. Jen jsem opravil její loď, vtipkoval a snažil se nás udržet naživu. Ale někde cestou jsem si uvědomil něco. Navzdory vší vaší moci a pravidlům zapomínáte na to, na čem skutečně záleží. Lidi, životy. Pokud se hloupý mechanik z prachového světa dokáže postavit říši, možná je čas, abyste to udělali i vy ostatní. Slova visela ve vzduchu. Nebyla elegantní, ale byla skutečná. A to je činilo silnějšími než jakýkoliv projev, který Rada za léta slyšela. Karen se mírně otočila k němu, oči jí zářily tichou pýchou. Zasedací místnost Rady znovu bzučela, někteří byli uraženi, jiní inspirováni. Lidé byli vždy upřímní. Nyní tato upřímnost otřásla místností. O hodiny později Rada oznámila své rozhodnutí. Karen a Eli byli pod oficiální ochranou. Nárok Dominia byl zamítnut. Jakýkoliv útok proti nim by byl považován za válečný akt proti samotné Radě. Když zasedání skončilo, galaxie už mluvila. Na lidských světech se slavilo. Na mimozemských se vedly debaty. Mechanik a šlechtična přiměli největší mocnosti uznat něco, co dlouho ignorovali. Že odvaha a loajalita mohou přijít odkudkoliv. Eli se neviděl jako hrdina. Jen chtěl klidný koutek galaxie, kde na něj nikdo nestřílí. Ale osud měl jiné plány. Rada ho požádala, aby sloužil jako styčný důstojník, most mezi lidmi a Velariany. Dokonce mu dali titul, konzulární velvyslanec. Téměř se udusil smíchy, když to přečetl. To si děláte srandu. Já velvyslanec? Karen vypadala pobaveně. Hodí se k tobě. Mluvíš přímo. To je dar. Spíš kletba, zamumlal. Přestěhovali se do malé předsunuté základny poblíž jádra Rady. Nebylo to luxusní, ale bylo to klidné. Společně opravili svou loď, zasadili zahrady a pomáhali uprchlíkům, kteří hledali bezpečí. Někdy navštěvovali novináři s žádostí o rozhovory, ale Eli vždy odmítal. Nechte příběh mluvit sám za sebe, říkával. Jednoho tichého večera stáli před svým domem a sledovali hvězdy odrážející se na nedalekém jezeře. Karen nyní nosila jednoduché roucho, její královské brnění dávno uloženo. Eli se opíral o zábradlí, ruce v kapsách. Těžko uvěřit, že to všechno začalo vtipem, řekl. Karen se slabě usmála. Nebyla to slova Eli, bylo to srdce za nimi. Zasmál se. Přesto bych měl asi příště dávat pozor, co říkám. Příště? Škádlila. Zasmál se. Jo, kdo ví, možná si zažertuji o vlastnictví hradu. Tiše se zasmála a na chvíli se galaxie zdála malá a klidná. Dále se tvořila nová spojenectví. Rada začala sepisovat novou chartu, která by dávala rovná práva hybridním partnerstvím mezi druhy.
Velarijské dominium pod tlakem rostoucího neklidu bylo nuceno zahájit mírová jednání. Jedno pouto, kdysi vysmívané, se stalo jiskrou změny. Eli si nemyslel, že je to revoluce. Pro něj to byl jen přirozený výsledek toho, že dva lidé odmítli se vzdát. Měsíce později, během ceremonie rady, Karan a Eli stáli bok po boku jako symboly jednoty. Novináři zaplnili síň a zachycovali každý okamžik. Když se ho zeptali, jestli má něco říct galaxii, Eli jen pokrčil rameny. Nepodceňujte lidi. Možná nejsme nejchytřejší nebo nejsilnější, ale víc nám záleží a bojujeme déle. To stačí, síň propukla v potlesk. Kurin vzala jeho ruku, její stisk pevný a teplý. Tvoje slova hýbou světy, i když to nemyslíš, zašeptala. Jo, řekl s úsměvem, to je tak trochu můj problém. Když se světla stlumila a ceremonie skončila, Eli se podíval na hvězdy velkou kupolí. Někde tam venku staré říše stále osnovaly a války stále vařily, ale věděl, že lidstvo zanechává stopu. Tichý oheň šířící se chladnou tmou, a to všechno začalo proto, že jeden unavený mechanik na zaprášeném světě se podíval na mimozemskou ženu a přiměl ji usmát. Galaxie si to bude pamatovat a někde ve své nekonečné noci se zrodila nová legenda. Ne o moci nebo dobytí, ale o prosté lidské pravdě. Někdy nejmenší slova mohou změnit osud světů. Děkuji vám, že jste poslouchali až do konce tohoto videa. Opravdu si vážím každého okamžiku, který jste zde se mnou strávili. V tuto chvíli směřujeme k dosažení prvního milníku, 1000 odběratelů. Pokud se vás mé příběhy alespoň trochu dotkly, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat, subscribe. Každý váš odběr je pro mě obrovskou motivací pokračovat v psaní a přinášet další hodnotné příběhy. Uvidíme se v příštím videu.